Škoda té dísky, co by to zachránit ještě? Ta díska. Já bych takovou bral. Možná ta pecer mohla být tvoje. Možná by mi seděla k tomu plášti. Marty, to mi ta díska nějak leží v hlavě. No jo. No, víš co, my se ti do příštího roku pokusíme sehnat nějakou takovou, jo? Aby ti seděla k tomu tvojemu plášti. Takže už to vypadá, že se sem něco blíží. Marty, už to nezachráníme. Ve středu našeho Čardínského horie se objevil žlutý dým, který neznamená nic jiného, než to, že se blíží Fryštátské červenice, aby vám ukázali, začet to holotet.